Hlavně by měli chtít. Spoustu věcí je naučíme, že nepotřebujeme, aby něco úplně speciálně uměli. Potřebujeme, aby ten materiál měli rádi, protože my vlastně s ním pracujeme dnes a denně. Že musí mít vztah k tomu materiálu, nesmí vadit. Jmenuji se Rita Drautuská a jsem vedoucí oboru keramický design na Střední umělecké škole Ostrava. V podstatě, když sem přichází, tak neumí vůbec nic. My je naučíme veškeré základy řemesla a odchází s tím, že můžou si založit svoji vlastní dílnu, mohou jít na vysokou školu, záleží potom na jejich rozhodnutí. První, druhý ročník, kromě modelování, různých způsobů modelování, první dva roky ještě točí. A ve třetím a čtvrtém ročníku, kdy vlastně začínají nám dospívají, začínají nám přemýšlet, tak začínají vlastně více tvořit své vlastní. Taky ve třetím ročníku se připojuje další způsob vytváření, a to je modelářství, kdy začínají vytvářet formy, začínáme s nima lít, začínají vytvářet věci z porcelánu. Od těch základních materiálů, jako je šamo, to čírenská hlína, které využíváme hlavně v prvním ročníku. Potom v tom třetím ročníku přichází na řadu další materiál, což je ten porcelán, tam vlastně začínáme teda lít. A potom záleží na tom, co oni sami si vymyslí, s jakými vlastně technologiemi přijdou, jestli chtějí experimentovat, to všechno vlastně jim dopřáváme v tom třetím, čtvrtém ročníku. Protože ta technologie v té keramice ještě pořád není úplně uzavřená, dovoluje ty experimenty, záleží na tom, co oni sami vlastně si vymyslí. Učíme je vlastně i užité umění a zároveň vytvářejí i svoje volné věci. Každý je úplně jiný, takže hledáme vlastně tu jedinečnost u každého jedince a tu se snažíme rozvíjet. U přijímacích zkoušek, tak jak u jiných oborů, vlastně předkládají domácí práce, tam je určitý počet. Nevyžadujeme vůbec žádné vlastně keramické věci, klasická kresba, malba. A potom na rozdíl od jiných oborů si potřebujeme prověřit jejich prostorové cítění, takže nám modelují jednu věc vlastně podle reality a potom vytváří nějakou volnou. Tam vlastně si ověřujeme na tom, jak jsou s fantazií, jak pracují s tím prostorem a tak dále. Ty praktické hodiny probíhají v nějakých blocích, jsou minimálně 3hodinové, abychom vůbec stihli něco vytvořit. Ve třetím ročníku vlastně probíhají praxe, tak jak na jiných oborech. Měli by si najít tu praxi samozřejmě sami, ale my jim jsme nápomocní a měli být někde do nějakého závodu, kde budou vlastně vytvářet něco keramiky, ze sádry, co jim vlastně ukáže, jak se pracuje někde jinde a jinak. Každý máme jiné technologické postupy, my je naučíme tady něco, ale samozřejmě během té praxe lidi se naučí spoustu různých fíhlů, které třeba oni přeberou a naučí se něco nového. V podstatě s těmi studenty pořádáme výstavy, snažíme se prezentovat ten obor, aby bylo patrné vlastně, co se děje, jaká je to keramika, že to není taková ta klasická keramika, ten točený hrnek, ale co všechno vlastně z té keramiky lze vyrobit. Takže se snažíme každý rok někde prezentovat. Letos máme výstavu na zámečku, v knihkupectví a jinak vlastně jezdíme se studenty na exkurze, co v podstatě absolvujeme každý rok, tak je design blog, kde vidí přehlídku současného umění, současného designu hlavně a vidí tam spoustu keramických výtvarníků nebo designérů. Já si myslím, že je úplně jedno, na jakou střední školu se přihlásí s maturitou, protože maturity jsou státní a vlastně ten výstup by měl být úplně všude stejný. Takže
když se přihlásí tady, budou mít maturitu a budou navíc něco umět, budou mít řemeslo, s kterým můžou někam pokračovat. Doporučujeme, aby se přihlásili na vysoké školy, můžou pokračovat v keramice, ale můžou jít i na jiné obory. Měli jsme vlastně studenty, kteří se hlásili na obuv, design nábytku, zahradního architekta, oděv, různě. Já bych řekla, že tvořivost, asi i taková pohoda na tom oboru, že vlastně úplně nestresujeme, nejdem úplně na ten výkon, takže příjemné prostředí.